Dobrý den, zdravím všechny. Takže v prvním díle jste viděli, jak rádio nereagovalo na žádné knoflíky, zesilování i tlačítka na volantu. Ještě jednou vám to takhle ukážu. Je to Mercedes V204. Takže dalo se to odstranit tím, že se dlouho držel tlačítko zapnout, vypnout a trvalo to minimálně minutu, než se rádio vyplo. Po vypnutí znovu šlo zapnout a fungovalo všechno tak, jak má. Takže taková jenom ukázka, kdyby náhodou se vám něco takového stalo, kde se teda všechno, dejme tomu, jako zastaví, odstaví, tak rádio zřejmě potřebuje resetovat a dlouho držet tlačítko zapnout, vypnout. Tak jo, mějte se.